那当时那你大家说话这里人家里人家tady akorát místo tý Springfieldský školy je a ta technická nebo jaká. Momentálně maluju znak Think Big, která nám přispěla částkou 30 000 na tento projekt, na zkrášlení tohoto města. Jak již vidíte, tak to jsou podstavy, do kterých malují děti z celé grupky. Tak, teď takže je opravená vlastně až dolů, ale my budeme mít jenom 18 panelů s kyslema a dál už to bude jenom. Aha, takže jsou tady děti ze všech škol, z Krupských? No, momentálně teďka tady je Teplická, základní škola Teplická, základní škola Maršov, tady základka při Biskupském gymnáziu, včera jsme tady malovali, tak pak je tady Gimpel ještě nižší. Včera, když jsme tady malovali předevčírem, tak tady byla ještě mateřská škola Sluníčko a Voleček. A příští týden má přijít základní škola Masarykova. No, počasí se vám podařilo, viď? No, díky bohu, minule tak to šilo. Tak jo, je to suprovej nápad. Děkuji. Nakupovali jsme u Černýho stavebnin. Nakupili jsme všechny možné barvy, tak můžete vidět. Máme různé odstíny zelené, hnědou, růžovou, modrou, světle modrou. Máme ve smlouvě 18 polí, což je takhle právě až ke konci těch zátarasů. Takže 18 polí a zbytek se uvidí ještě. Tak jo, díky. Takže jmenuji se Denisa. Jsem z Biskupského gymnázia z Kvarty a malou lachtam. Ale tohle není lachtam. Je to lachtam. Tohle to, na co se teď koukám, není lachtam. To je myš. A proč zrovna lachtana? Nevím, že je takový veselý. Delfín je taky veselý. Medvěd. Holky, co to je? To je kráva. Ne, to je zebra. Jo, to je zebra. A to je jazyk, jo? To je červený. Celá vykulená. Ona je taky veselá. Hele, a nedokázali byste třeba paní ředitelku namalovat? To je taky veselá. Nebo třídního. Koho máte? Víš, jak by se tady vyjímal, pokaždý, když by jel kolem, když se podíval. To by bylo auto na hlavu. Vy jste v lese, viď? No. Že jo? Na houbách. Akorát, že ten červ je větší než ty houby. Co jste? Jako doprovod. No tak taky můžete malovat, ne? Já už jsem se přičinila trošičku do vejce. Tak mi ukažte, co jste namalovala. Jo, pozadí, jo? Hlavní aktérka. Sáro, co to maluješ, prosím tě? Jako chlapa poznám, že to je nějaký. Jo. Jako z jednoho seriálu anime, Kurošicu. Myslím si, že Teplická, malují nějaký postavičky. A jmenuji se Tereza a Natálie. Tereska a Natálie? Tak mi řekni, co je tohle. To je nějaká postavička. To je nějaký strašidlo, vy. A taky vysmátý, to druhý je vysmátý, to druhý se nesměje, vy. Bude se smát? No a co tady máte ještě, tak mi to ukáž. Tak třeba Shreka nebo Simpsonovi. Tak mi je ukáž. Nejsou Simpsonovi, teda ty se vám povedly, no. To je hezký. Tady je Garfield. Je? Jo, tady. A protože zbytek takový vymyšlený.
Legí. Jste taky z Gimplu? Ne. My jsme ze Šikrutka Teplická. Tak já se jmenuji Marie Husáková. Jsem učitelka výtvarné výchovy. Ty zástupce z naší školy. Naše škola je ze Šikrutka Krupka Teplická 400. A kdo vás oslovil s nabídkou se podívat na tomhle projektu? Gymnázium Bohosudov, tady Biskupské. Jo, tak jste s dětma V rámci přišla. Projektu určitě ano. Kolik máte tady dětí? 10. A teď mi řekněte, co malujete. Malujeme to ukázat. Různou tématiku. Můžete se podívat třeba tady. Maluju děti klasickou hodinu, jako nás vypadá. Jste vy, ten medvěd, který se smáte. To není ten žabák. Jo, to je žabák. Ano. Děcka, nechtěli byste namalovat taky paní učitelku třeba? To je pan. Tak to máte dobrý. Oblíbená tématika Simpsonů. No, ty jsou tamhle lidské. Já myslím, že bychom to mohli stihnout, dneska máme hezké počasí, takže nikam neposlýcháme, že jo? Fajn, moc vám fandím, je to bezvadná. Taky se myslím. Jak se jmenuješ? Janička. A kam chodíš do školy, Janičko? Tady jsem. Jo. A jsi ráda, že tady můžeš malovat na zdi? Jo. Ale doma nebudeš, veď? Tak mi řekni, co pak to bude, až to bude. Podmorský svět. A jsou tam taky ryby? Kde jsou ryby? A jo. Ty a chobotnice tam není, vy? A bude? Ještě krab. Chrab? Krab? Těp. Tak vždycky, když pojedete s vašima kolem, tak tady uvidíš svůj obrázek, vy? Tak ať se ti to podaří. Tak čau, zamáváš mi. A tady máme holčičku a ta holčička se jmenuje? Káťa. Káťa. A Káťa maluje? Svět zvířátek. Tak mě ukaž a řekni mi, jaký zvířátka si namalovala, jo? A svítí na ně. Co ještě? Svíčko a mrak. No ten mrak se mračí, veď? On má oči. A no, já to vidím. On dělá nějakou pusinku, veď? Jako. A kam chodíš do školy? Tady gymnázium. Taky. Tak držím palce. Snad jsem víc, nechtěl jsem říct, to už se stává. Bude to tím.